Dobré odpoledne. Tak já navážu tady na to, že se nacházíme blízko mý alma mater a zmíním tady pár tunelů, ale o kterých se bavit nebudem. Zároveň se nacházíme na Praze 6, takže první tunel Blanka, takový menší propad, pak další Chalupojda, neboli páté Ačko, o tý se taky nebavit nebudem. A pak samozřejmě největší záhada, kudy povede železnice z Prahy Davis do Prahy Veleslavín. Ale to je využiju toho, že jsem tady studoval na stavební fakultě geoinformatiku, tak tohle byla ta geočást, tak teď půjdem na tu informační. Takže já jsem Tomáš Tichý, od té doby, co jsem začal studovat na ČVTu, tak používám Linux, jsem taky člen VPS Free a jak jste pochopili, tak mám rád dopravu. A když mě šourám různě do webu, a když náhodou mě nebaví ta informatika, tak si takhle různě po večerech jezdím autobusem po Praze. A buď vlastním, nebo firemním. Takže jsou to zhruba 4 roky a 2 dny, přesně. Shodou náhod to byl taky čtvrtek, když jsme se sešli, ale online, protože byl covid. A já jsem tam říkal, že jsem si doma rozjel tunel od Hurricane Electric. Pak další rok na to, taky to byl, myslím, pátek, tak jsem navázal, že jsem se ještě rozjel další 2 tunely od VPS Free a povím vám něco, jak mi to trošku zlobí, ty tunely. Protože 8. března 2022 se Česko objevil HBO Max, což byla náhrada za HBO Go. Skvěle, hned jsem si to pořídil, strašně se mi to líbilo. No jo, a po měsíci jsem si všimnul, že se najednou celá stránka je v angličtině, tak jsem si říkal, no tak nějaká aktualizace do SUSE, tak se to asi rozbilo. Tak si to přepnu do češtiny a já jsem zjistil, že tam někde taková možnost není. Tak jsem hledal, nenašel, psal jsem na podporu, tak mi řekli, že to najdu, tam to nebylo. A já jsem zjistil, že i podle té nabídky, že si najednou prostě HBO myslí, že jsem v USA. Já jsem říkal, jako, že se mi to líbila ta nabídka, tak si říkám, tak jako super, zkouknu se nějaký americký filmy. A zjistil jsem, že jako to je bezvadná věc, protože mi to jediné, co mi to nabízí, tak je anglický titulky, anglický dubbing a maximálně španělský titulky. Ale našel jsem tam jeden film, který shodou okolností měl premiéru v amerických kinech v prosinci 2021, v českých teda až v lednu. A u nás se ho měl objevit na DVD až v létě a já jsem se v dubnu na něj mohl podívat. A já jsem schválně připravil takovou hádanku, že to je takový jako z trilogie, vyšly už ty 3 díly, tohle byl ten 3. A v první 2 zazněla taková legendární hláška. A já jsem si připravil to, že když jsem měl ty titulky ve španělštině, tak jsem si připravil schválně španělskou věc. Je to Los Morales a Fen el Hombre. Tušíte někdo z vás, co to znamená? Kdybyste to teda chtěli, tak ještě v latinský španělštině to je Los Morales Forman al Hombre. Ještě mám německou variantu. Manieren machen uns zu Menschen. Tuší někdo? Tohle nevím, jak se čte, protože bohužel Nizozemci asi nedabují filmy, ale mají všechny v angličtině. Jo, tak v češtině to bylo jako Způsoby dělají muže, v originále Manners make it men, a je to série Kingsman. Konkrétně tohle byl 3. díl z Kingsman první mise. Tak jako tohle bylo skvělé, jako měl jsem HBO, jako mohl jsem se dívat na americké filmy, sice nějaký, co byly u nás dostupné, tam nebyly a dobrý. No jenom, že pak v Americe zapli službu Max, že už neměli HBO a měli HBO Max a mně se to doma rozbilo. Tak si říkal, no super, jako vím, že Max je, teda HBO Max je Max, tak jsem přemýšlel, co s tím. A furt jsem přemýšlel, až jsem pak právě narazil na tadyhle to skvělé rozšíření do prohlížeče, který tady zmiňoval i kolega přede mnou, tak jsem si vyjel, co všechny stránky HBO Max používají za IP adresy. Já jsem si řekl klasiky, tak vím, že to přestupuje přes ten tunel, tak stránku Play HBO Max dám, ať má jenom přistupuje po 4. No, jenom si zjistil, že nemá 4. záznam, protože funguje jenom po 4. Ale tak jsem prostě díky tomuhle rozšíření tak prostě nějaký ty ostatní stránky zablokoval. Změnila se mi i IP adresa tý playhbomax.com, ale už to začalo fungovat na tom tunelu. Tak si říkám, jo, super, tak konečně to funguje. Jo, dokonce teďkon, je to 14 dní zpátky, zhruba 25. května, tak se i u nás teda už objevil Max a ku podivu tam to funguje zatím nativně, tak uvidíme. Snad nebudu nějaký z těchto adres zase muset měnit zpátky na 4.
Dokonce vidíte, že už Play8max.com funguje po šestce. No jo, tak ještě zhruba 16. června tak se objevil Disney+. A opět stejný problém. Když jsem přišel domů, tak se tak Disney+ tvrdil, že jako hrát cestuju. Tak zase stejný problém, musel jsem zase vzít nějaký adresy a prostě nějaký změn, bohužel zpátky na čtyřkový, aby se to spravilo. Tak to byly takový problémy, bohužel jako netestoval jsem další služby, protože mám jenom tyhle dvě, jo, tak jestli to funguje i s Netflixem, takhle netuším. Jako vím, že třeba občas se mi objevuje problém s Wikipedii, tam se nejde zaregistrovat, protože ta blokuje celý rozsah hurikánu. Občas se mi takhle třeba Google nebo Seznam se snažil přesvědčit, že jsem robot, protože tam dostal nějaký ty adresy z toho, ale to občas stačilo jenom potvrdit, že nejsem robot a vylo to, tak to jsem nějak neřešil. Pak jsem zjistil, že nějaký stránky, které využívají Cloudflare jako CDNku, tak na ty se taky nedostanu, protože si myslí, že jsem opět v Americe. Tak jsem říkal, tak super, tak zkusím ten web, aby šel po 4. To nepomohlo, tak jsem zkusil další variantu. Tohle je nějaký herní web, co jsem takhle našel. Tak zkusím další variantu, že bych zkusil zablokovat zase tu Cloudflare CDNku. No tak to nepomohlo, tam se dostali jenom tyhle dva weby, tak jsem musel zablokovat všechno a převíst na 4 a pak už se to rozeběhlo. A poslední věc, co jsem řešil, nebo to se objevil teď, když VPS Free začal přecházet na svoje vlastní 4 i 6 adresy, tak z nějakého důvodu mi přestalo fungovat SSH do sítě VPS Free z domova. Prostě vůbec tady je, tenhle teda server neběží na VPS Free, to mám ještě další, tak tam vidíte, že přes ten tunel to v pohodě projde. A když zkusím prostě tenhle server, tak vidíte, že dostávám pakety na sek, ale ACK žádný nepřijde a SSH tam joutuje, maximálně po 2 minutách mi spadne na 4 a projde. Ale třeba když zkusím Telnet, ten funguje. Když zkusím třeba NMAP po 6, tak vidíte, že tam port 22 chybí. Když použiju 4, tak se tam najednou zázračně objeví. Tak jak jsem to vyřešil? No, tak jsem si zřídil WireGuard a přistupuju normálně přes WireGuard do VPS Free. Takže závěrem. Občas samozřejmě takové věci, co jsem jako změnil IP adresy, tak samozřejmě věci jako DNS over HTTPC nebo DNS over TLS, tak takové věci to samozřejmě neopraví. A to je asi všechno. Jestli máte nějaké dotazy? Díky. Tak já se zeptám první. Zkoušel jsi nějakým způsobem zjistit, kde se ty pakety ztrácejí mezi tím tunelem a tím VPS Free třeba? Zkoušel a jako ptal jsem se na, jak jsem se zeptal Hurikánu, tam mi bohužel nikdo zatím neodpověděl, tak jsem zkoušel i VPS Free, tam mi odpověděl, že nic neblokují, takže jako netuším, kde se ztrácejí ty pakety. Takže ty syn předpokládám, že nevidíš z toho VPS, tý VPSky. Tam, ne. Že bych přicházel, ty prostě se ztrácí. Jo, já prostě, když si dám TCP dump jak u sebe, tak v té VPS Free, tak prostě ve VPS Free nic nepřijde. A není to jako, že by to vyloženě jenom můj, ale vyloženě všechny servery ve VPS Free. Zajímavé. Dobře, nějaký dotaz se tady mezi tím objevil? Pokud ne, tak ještě jednou díky moc.